Tak dobrý večer, vážení přátelé, dobrý večer všem, kteří jste se připojili, připojíte a kteří budete sledovat záznam. Moc vás všechny vítám a vážím si toho, že sledujete dění ve Skyway a že máte zájem i o to prostě pozvat další investory, o šíření myšlenky Skyway a o prostě když to zjednoduším, zkrátím a shrnu všechno, všechny ty motivy, tak prostě o záchranu naší planety, tak jak to je v našem logu, buduj Skyway a zachraň planetu. Takže dneska, jak víte, to je webinář pro nové investory. Já předpokládám, že tam nějací noví investoři jsou a budou. Koukám tady na účast. Všechny ještě jednou vítám. Vítám Jardu. Vítám všechny další. Takhle podle mě to úplně. Vítám Helenu a Jirku. To úplně nemohu identifikovat. Ale kdybych vás viděl, tak určitě, určitě vím, o koho jde. Pojďme se do toho pustit. Já se jmenuji Milan Trčka, jsem v projektu, nebo respektive nechme ten projekt. V projektu od září 2016 jsem ve společnosti Skyward Community a v projektu Skyway. Jsem regionální kurátor pro Českou republiku. Top expert a to ostatní si ofoťte, opište, hlavně mobil, e-mail, facebookovou stránku být u toho a www.čka, www stránky. Pokud byste cokoliv potřebovali, neváhejte posílat maily, posílat přes ty naše další sdělovací nebo další sociální sítě. Posílejte dotazy nebo posílejte, teď jsem zrovna na jeden odpovídal před chvilkou. Měl jsem ještě pár telefonů před chvilkou. Takže jsem moc rád, když vidím zájem a když se něco děje a když prostě ten zájem je. Pojďme se tedy soustředit, mezitím se přihlásili další, jsem rád. Pojďme se tedy soustředit na tu základní prezentaci. Vy víte, že jsme o tom mluvili i na naší konferenci a měl jsem tam letáky. Vy víte, že ta základní prezentace vychází z letáčku, který každý můžete mít sebou. Já tady na sebou nemám, se omlouvám. To je dost vtipný. Vždycky ho mám někde u sebe a teďka teda se mluvám zrovna. Je tady, takže letáček. Vypadá takhle, vejde se do kapsy, do kabelky, do náprsní kapsy, do zadní kapsy, u kalhot. Vejde se prostě kamkoliv, můžete ho sebou mít kdykoliv. A kdykoliv ho můžete komukoliv předat. Takže to šíření myšlenky Skyway se tím podstatně zjednodušuje. A pojďme si tedy říct takovou tu základní prezentaci. Takhle vypadá celý letáček z jedné, z druhé strany. A pojďme si tedy říct, jak na to, pokud bychom se s někým zastavili na ulici, tak mu prostě dáme letáček, řekneme mu pár slov, řekneme mu koukni na to, podívej se na video na konci přes QR kód a já ti třeba zítra zavolám. Pokud máme víc času, pozveme ho na kafe, no tak to je napůl vyhráno a můžeme spustit tuhle prezentaci. A buď spustit, třeba když si to nahráte z webináře, nebo spustíte záznam z webináře, nebo oprezentovat sami. Takže jedná se o strunu technologii, o technologii, která je na druhé úrovni, jak vidíte, jak víte. Je to doprava inovativní, nadzemní, vysokorychlostní, bezpečná, efektivní, snadno integrovatelná. Takže ty hesla asi víte, co to znamená. O každém se dá mluvit velmi dlouho, anebo krátce, podle toho, kolik máte času. Jestli na té kávě máte 10 minut, půl hodiny,
nebo hodinu. Víte, že když jsem tohle to prezentoval poprvé, tak jsem se nevešel do hodiny. Prostě dá se to pojmout jakkoliv, ale vždycky je potřeba vystihnout to hlavní. Takže je to, že doprava inovativní, to asi nemusíme tak úplně vysvětlovat, ale chtěl bych tady podotknout, že stávající konvenční doprava je minimálně 100 let stará. Prostě 100 let se tam nedělo nic, co se týče silniční dopravy, co se týče kolejové dopravy, to znamená železniční dopravy, tak tam se nedělo nic asi 180 roku od doby Stevensona. Prostě to jsou pořád stejné a stejné koleje. To samé silnice a automobily se spalovacími motory, s různými motory, dneska ty hybridy nebo dneska ty elektrické motory, samozřejmě tady jsou, ale v podstatě nic neřeší. Nekouří se přímo z vejfuku z toho auta, ale kouří se nedaleko v elektrárně a ten asfalt tam je a ten otěr pneumatik. Mimochodem, tady bych chtěl říct, jsem rád, že jsi se k tomu dostal, protože už jsem o tom dlouho nemluvil. Ten otěr z pneumatik pro vás, co to nevíte, mě to samotného také překvapilo někde před 5 lety, když jsem se k té informaci dostal poprvé. Otěr z pneumatik, to znamená otěr pneumatiky versus asfalt, v podstatě za sebou to auto nechává, středně veliké osobní auto nechává 1,7 násobek toho, co vylučuje z výfuku, 1,7 násobek pevných částic neslučitelných se životem. Takže je to skoro téměř dvojnásobek toho, co vyfukujeme z našich aut z výfuku. A to znamená, že tady bych chtěl se znovu vrátit k elektromobilitě. Vlastně ta elektromobilita není řešení, v žádném případě to není řešení. Víte to, znáte to. Takže naše doprava je inovativní ve všech směrech. To znamená, jak se týče asfaltu, co se týče povrchu, asfaltových povrchů na zemi, tak samozřejmě tím pohonem a tím, že v podstatě tu energii si vyrábíme sami. Že je nadzemní, to je evidentní. Tady bych se třeba dneska nezdržoval, můžeme příště. Vysokorychlostní 500 až 600 km v hodině, ta vysokorychlostní doprava naše, že je bezpečná. O tom by se taky dalo mluvit dlouze, snad jenom tolik, že prostě na druhé úrovni nemůžete porazit chodce, na druhé úrovni nemůžete se srazit, protože každý směr má svůj kolej. Na druhé úrovni prostě nedostanete smyk, nepřijmete zatáčku, ale hlavně, to hlavní, já jsem si tady s tím trošku pohrával k tomu hlavnímu, to jsem si nechal nakonec, je to doprava autonomní, to znamená, že lidský faktor v podstatě z drtivé většiny prostě nehody zaviní lidský faktor, selhání lidského faktoru, prostě ten tady není. Takže a já bych chtěl podpořit tuhle myšlenku, protože mnozí řeknete, no tak neselže člověk, ale selže technika. My máme 7 různých řešení. A každý z těch 7 je několikrát jištěný. Jo. To znamená, že máme různé druhy, například jenom to sledování okolí a sledování té cesty před sebou nejsou to obyčejné kamery, nejsou to laserové kamery, ale je to prostě systém, který taky, jak to vidíte tady u toho prvního nás napisuje, inovativní. Vůbec ten náš autonomní systém, musím říct, že nemá obdoby na planetě, ale jak jsem říkal, na to jsem měl ne skoro celý, ale minimálně půlku webináře, protože jsem prezentoval to, co prezentoval pan Anatol Junický o tom autonomním systému plus jeho inženýři, takže je to velké téma, jenom ten autonomní systém. Že je vysokorychlostní, o tom jsme už mluvili, bezpečná, to jsme teďka říkali, efektivní, pokud mluvíme o efektivitě, tak ta je prostě z mnoha směrů
z mnoha pohledů se může na to dívat, jak se týče efektivity, se týče investičních nákladů, tak rychlosti výstavby. Víte, že my jsme několikanásobně, ale tady můžeme mluvit o 14 násobku třeba, ono se to dá těžko posouvat podle toho, ke které dopravě to přirovnáváme, ale pokud jsme to přirovnávali například železniční dopravě nebo k dálniční síti, tak prostě jsme více jak 10násobně levnější. Rychlost výstavby, to víte, že ta rychlost výstavby, teďka samozřejmě ty první projekty, tam je potřeba velmi, velmi dbát takhle, jsou to první projekty, pracujeme v Písku, pracujeme v těch nejtěžších podmínkách, teďka mluvím o Emirátech, o Spojených arabských Emirátech. Takže tam ta rychlost, já jsem chtěl mluvit o rychlosti 1 kilometr za 2 dny, jo, tak jak se staví prostě třeba tady ve střední Evropě, se bude stavět, tak až to budou naši dodavatelé umět a tak dále. Takže takhle efektivní to bude, až budou dodavatelé zajetí, nebo prostě až prostě bude ta technologie mít několik třeba desítek dodavatelů, až se bude soutěžit o další projekty a tak dále, tak potom ta efektivita, co se týče rychlosti výstavby, tak jak to je ve 100 plus 1 otázkách a odpovědích Anatolia Junického, tak jak to tam je popsané, tak to bude se odvíjet, to znamená znovu opakuji, 1 kilometr za 2 dny, co se týče výstavby. Je to v podstatě, jde o to, že stavíme podpěry a stavíme vypínací nebo kotelní stanice. Že nestavíme souvislou silnici, dálnici, ale stavíme podpěry, tak jako se třeba staví energická síť. Já jsem při jedné prezentaci známý do toho vstoupil a říkal, no tak to se podobně, já jsem tuhle jel kolem místa, kde stavěl ČES vysoké napětí a když jsem tam projížděl, tak stavěli prostě sloup, který stavěli hnedka vedle silnice a pokračovali dál a když jsem tam jel za týden, tak už jsem je v té dálce neviděl, tak už prostě stavili v nedohlednu prostě další sloupy. Takže o tom to je ta rychlost výstavby, to jenom aby se to snadněji pochopilo a vnímalo. A že je snadno integrovatelná, tak to je taky evidentní, prostě my to můžeme integrovat do jakéhokoliv prostředí, to znamená do města, do jakéhokoliv terénu, do hornatého terénu. Víte, že neznáme překážky, že můžeme překlenout, že můžeme se dostat mezi podpěrami až na 3 až 5 kilometrů, vzdálenost mezi podpěrami u té lehké vysuté trati. Prostě i ten náš projekt do Korfakanu dneska, jak víte, tak to je těžký nákladní projekt, respektive, jak říkám, nákladní, ale ta naše doprava je prostě, tam se dá integrovat nejenom nákladní moduly, ale i osobní moduly. Přestože se to staví pro nákladní dopravu, tak samozřejmě ty osobní moduly tam prostě můžou jezdit taky. Ale tahle trasa přes 100 km dlouhá vede přes hory a to rozpětí mezi sloupy jsou 288 metrů. Takhle se to staví už, ten začátek téhle trati se staví v Šarže, v Emirátu Šarže, takže tam už dneska se na to můžete podívat, na to rozpětí. Mimochodem i v Marina Gorce, tam je rozpětí 400 metrů, takže a na tom jsme už všichni, nebo takhle ne všichni, ale no všichni, kdo jsme navštívili jako technopark v Marina Gorce, to znamená v Bělorusku, tak jsme to viděli a tak jsme se v tom hlavně svezli na té vysuté trati. Takže snadno integrovatelná, pojďme dál. Tady vidíte, jak vypadá motokolo, jak vypadá kolej.
nebo struná kolejnice, abych byl přesnější, jak vypadají různý druhy trati. To znamená vysutá, ta je ta nejspodnější, pak to je ta vysokorychlostní a těžká nákladní s přihradovým nosníkem a potom polopevná, ta polopevná trať, to byla první trať v Marnogorce, která byla postavena, když potom přejel 29. listopadu 2017. A potom přejel Unibike. Takže co se týče samotné kolejnice, vidíte tam struny, vidíte tam plnivo, vidíte tam hlavu kolejnice, vidíte tam i komunikační systém, všechno vede v koleji, celá komunikace, my nestavíme inženýrské sítě, my stavíme prostě jen podpěry a to ostatní všechno jde v koleji. My nestavíme ani jednak inženýrské sítě, jak jsem říkal, nestavíme, ale nestavíme ani technologické cesty, všechno se odvíjí od toho, že prostě materiál se dopravuje už po stávající trati, co se týče pokračování té trati, výstavby, pokračování trati. Tak a to, že tady vidíte ten symbol, že my si vyrábíme energii sami ze slunce a z větru, tak to je evidentní. Investice do základní technologie. My dneska investujeme v podstatě do už rozjeté firmy, nadnárodní firmy, chtěl jsem říct, a řeknu to, je to mohutná firma nebo veliká firma, která se dá srovnávat třeba se strojírenským závodem, který vyrábí traktory. Je to jeden z největších evropských výrobců traktorů. A nebo řekněme srovnání, co se týče prostě toho regionu rusky mluvících zemích a Evropy, tak je to velmi známý traktorový výrobce a co se týče výrobních kapacit a vývojových kapacit, tak se můžeme srovnávat s takovýmhle gigantem dneska. A já to mluvím proto, vidíte tady na obrázcích kancelářské prostory naše, vidíte tady nemovitosti, jak dole, tak nahoře, to znamená i výrobní prostory. A to všechno, když si koupíte podíly, nebo další podíly, nebo první podíly, to je jedno, koupíte si podíly na společnosti, tak v podstatě investujete dneska prvořadě do nemovitostí, ale potom samozřejmě ne prvořadě. Myslel jsem, to, co už se dá, prostě na co se dá šáhnout, to se dá ohmatat, tak to jsou nemovitosti a potom to je ten obrovský potenciál samotné technologii, díky kterému samozřejmě poroste naše cena našich akcí. Tady vidíte zkušební polygon Marinagorce, vidíte tam těch 6 tratí, jak jsem už několikrát říkal, staví se 7, respektive 6. se dokončuje, staví se 7 a bude se, nebo respektive plánuje se výstavba vysokorychlostní trati také v Bělorusku, ale nejenom v Bělorusku, ale i v Abu Dhabi ve Spojených arabských emirátech. Takže to je náš zkušební polygon, kde, jak jsem říkal, už třetím rokem jsme se tam svezli, nebo po třikrát jsme se tam svezli, nebo takhle před 3 lety jsme se poprvé svezli v našich dopravních modulech. Jsou to úžasné, krásné zážitky. Už jsem to několikrát popisoval, dneska se tady u toho zdržovat nebudu, snad třeba příště. Tady vidíte naše vývojové centrum, nebo inovativní centrum, jak pan Vinický ho nazval, v Emirátu Šarže. Vidíte tady první sloup. Dneska už ta trať, po té trati jezdí osobní doprava. Dneska, já o tom budu za chvilku mluvit, dneska už je ta osobní doprava certifikovaná, takže připravená doslova a do písmene připravená na trh. Tady vidíte našich 11 modulů, našich 11 dopravních modulů, jak nákladní, tak osobní. Možná se můžeme zastavit u Unicaru, protože o něm jsem před chvilkou mluvil. Unicar
To je ten osobní modul, který jezdí po první 400-metrové trati v Emirátu Šarže. A je komplet se vším, to znamená i s tou tratí, jak dopravní modul, tak celá trať, všechny ty systémy, je to certifikováno. Dneska, musím říct, čerstvě. No a o investičních nákladech jsem mluvil, provozní náklady jsem ještě nezmínil, k tomu se tak ještě, myslím, dostanu. Znečištění životního prostředí, tak si, o tom jsem taky trošku mluvil, to znamená, není tam otěr, asfalt, pneumatika, není tam výfuk, není tam spalovací motor, není tam ani působení prostě energetických zdrojů dalších, jako jsou elektrárny, tepelné elektrárny a podobně. Mluvil jsem o tom, že si elektrickou energii vyrábíme z větru a ze slunce sami. A co se týče provozních nákladů, tak já vám můžu ukázat snímek anebo poslat, možná, že by to stalo za to poslat všem, kde to srovnám se spalovacím motorem, s osobním automobilem na pneumatikách, a kde máme, kde teda všechny ty výhody, které my máme prostě působit, jak aerodynamiky, tím, že to zvedneme na druhou úroveň, tak tam není ten zrcadlový efekt, to znamená, že nás nebrzdí terén. Pak tam jsou ty ocelová kola versus pneumatiky. Mám tam spočítanou a srovnávám účinnost obou těch systémů a další parametry, co je týče třeba spalovací motoru, ten má účinnost 20%, elektrický motor má účinnost přes 90% a tak dále a tak dále. A víme, že ze zkušenosti, že naše dopravní moduly mají v tomhle případě až 24krát nižší energetickou náročnost, ne o 24%, vždycky to zdůrazňuji, ale 24 násobně nižší energetickou náročnost než stávající konvenční systém automobilové dopravy. Takže to jsem, a co se týče nehodovosti, o tom jsem mluvil. Pojďme dál. Tady vidíte tu spotřebu. Ano, přepravní kapacita, jak víme, 1 000 000 pasažérů za den. To je kapacita, která se prostě těžko dá s něčím srovnávat, snad jenom s metrem, což je zatím ve stávajících systémech, konvenčních systémech, zdaleka nejvýkonnější systém. A naše dopravní cesty a dopravní systémy se dají srovnávat právě s tím metrem. V mnoha ohledech, co se týče přepravní kapacity, ho překonávají. No, tady je zmínka o té energetické náročnosti. Takže když si to přepočítáte na celý ten modul, tak vám prostě vyjdou úžasná čísla, ale 0,93 litrů na osobu se týče vysokorychlostní dopravy, pokud bychom to srovnali třeba se zatím konvenčním modelem, nejrychlejším komerčním modelem automobilem na planetě, jako je Bugatti Veyron, tak tady ty náklady, on teda nedosahuje 500 km rychlosti, ale těch, já nevím, myslím, že 380 km hodině, tak ta spotřeba se blíží někde ke 100 litrům na 100 km a u nás to je 0,93 litrů na osobu, pokud jsme to vynásobili teda 6. Ale to nemá význam, tak nám vyjde nějaká čísla někde, myslím, kolem 6 litrů, ale prostě stejně to nemá význam. I ten Bugatti Veyron při téhle rychlosti, tam stejně jeden člověk, jeden řidič s helmou na hlavě. No, pojďme dál. Já se tady nechci tak úplně zdržovat. Musím trošku si hlídat čas. Pojďme dál. Tady vidíte první certifikáty. Dneska budu mluvit o těch posledních certifikátech právě v tom arabském prostředí, ale první certifikáty byly vedené v prosinci 2018, takže první dopravní moduly už byly připraveny na trh v
v tuhle dobu. A víte, že v dubnu 2019 už se podepsali první smlouvy s Emirátama, se Spojenými arabskými emiráty, konkrétně v Dubaji, a v Šarže, pardon, se mluvám, na obou těchto místech. No, adresné komerční projekty, jedná se všude, víte, že ten systém crowdfundingu, to znamená, že lidového investování, to znamená, že investoři, kteří investují do projektu, žijí na celé planetě, je do toho zapojeni investoři z více než 200 zemí a regionu, a jejich lobbystické schopnosti, prostě tak, jak to tady vidíte, tak prostě působí natolik, že na těchto místech, tam, kde všude končí ty šipky tečkou nebo tím puntíkem zeleným, tak tam všude se jednalo a jedná dál a všude je zájem. A jakmile budou první komerční projekty hotové, tak já vždycky říkám, to jde o ten první krok, ale potom to bude masový běh. Jo. Řekněme, že vykročí běžet sám s jedním projektem, s dvěma, třema, ale potom, jak říkám, to bude masový běh a příští rok už můžou být prostě desítky, stovky, tisíce projektů. Ty další léta, prostě tak, jak poroste zájem a ten zájem poroste exponenciálně. Dneska už pan Anatolij Junický už na začátku letošního roku mluvil o tom, že zájem roste exponenciálně. Že budoucnost začíná nyní, to je i pohled na osídlení kolem našich tratí, to znamená přízemní rodinné domky bez asfaltu, jenom na pěších cestách, kde, jak vidíte, dostanete se z vašeho přízemního rodinného domku po trávě nebo po pěšině se dostanete ke stanici Skyway během 5-10 minut. Takhle ty města jsou koncipovány a z té stanice, tam si buď to vyřídíte nákupy, nebo školu, nemocnici, nebo nevím, kancelář, zaměstnání, ale anebo prostě nastoupíte a jedete kamkoliv a ten akční rádius, co týče pana Anatolij Junický, vždycky říká, že pravidelné cestování by nemělo překročit 30 minut denně. Z těch 30 minut se dostanete do okruhu 250 km. Z vašeho bydliště. Takže to je ta budoucnost, kde bydlíte, žijete v zdravém prostředí, kde není spalovací motor, kde není výfuk, kde není komín, nic takového, kde energii si vyrábíme sami ze slunce a z větru a kde nejsou nehody a kde prostě děti si hrají na trávě. To je vlastně konec prezentace, co týče našeho letáčku. Pokud ho budete někde předávat, tak si tam nezapomeňte vyplnit svůj telefon, svůj e-mail a předat. Tady vidíte, že už je opravdu potřeba si pospíšit, protože jsme na konci 14. etapy a v podstatě to už je velmi zlomový okamžik, protože 15. etapa ta v podstatě bude víceméně jen pro vysokorychlostní dopravu, ale my vstupujeme na trh už dnes, ten proces probíhá, vstupujeme na trh s nákladní dopravou a s meziměstskou dopravou a s městskou dopravou. Takže to gro, to hlavní, o co je největší zájem, a to jsou třeba ty unikonty, to znamená nákladní doprava, tak, pardon, tak to v podstatě už máme hotové a nemusíme čekat na konec 15. etapy, co týče třeba zhodnocení našich akcí nebo čekání na dividendy. No, tady už jsou investiční balíčky, to už si každý pak třeba ofoťte ze svého kabinetu, noste to sebou, tady bych se nechtěl tolik zdržovat, protože toho času tolik není, už se prostě s tím investorem jednotlivě vyhrajte. Tady vidíte Inotrans, ten je řekněme nejpopulárnější, já ho taky nejvíc využívám. Zrovna, no, nebudu se tady tak jako rozpovídávat. Minulý týden jsme dělali několik takových balíčků. Takže
Takže vidíte, že ten diskont tady se vyšpláš na 1,44, ale dostane se k tomu diskontu ještě dneska. Ještě dneska budu ho prezentovat nebo ho prezentuji. No, takže ještě jednou, jak to je, jak to vychází. No a tady je příklad výplaty dividendy. Tady vidíte, že ten balíček, pokud byste investovali $5,000 za nějakých 115 tisíc korun podle kurzu, takže tady v tom dalším období tržní hodnota podílu $2 v dividende 4%, tak máte z toho balíčku 270 tisíc korun ročně, to je nějakých $11,000. Jako dividenda je to moc příjemné a je to hezky se o tom povídá. Já tady teďka přejedu to, co už znáte, velmi rychle to přejedu, protože jsme už to několikrát prezentovali. Tady vidíte obrovský zájem o naši technologii. CNN, televize CNN, ta nám přinesla mnoho a mnoho dalších zájemců, jak říká paní Naděžda Kosereva, dveře se netrhnou vlastně od té doby. Takže jenom to zveřejňování naší technologie, opravdu tak chci přijet to, co jsme už viděli, to, co jsem už prezentoval, časopis, australský časopis a další časopisy, lidovky naše. Tady je poslední zpráva v korejských médiích, vyšel článek o naší technologii. Takže ono to velmi, velmi velkým tempem prostě stoupá ta popularizace naší technologie, nebo prostě to seznámení naší technologie veřejnosti probíhá velmi rychle a hlavně zadarmo. To není naše námi placená reklamní kampaň, ale to prostě zájem veřejnosti a to je to nejvíc potěšující, takže to, co jsme zatím, jak jsem vám tam ukazoval ty šipky, to, co jsme zatím donedávna dokázali tím, že prostě investoři lobují sami, tak dneska je podpořeno velmi masivní mediální, nebojím se nazvat to kampaní, protože ta prostě probíhá. Blíží se Expo, tady bych chtěl jenom připomenout, vy to znáte, tady bych chtěl jenom připomenout, ale to mám vlastně až na konci, že motivace pro návštěvu Expa se prodloužila do 15. září, ale dostaneme se k tomu. A tady je velmi, velmi, velmi významná novinka, nebo velmi významná zpráva o tom, že jsme dostali certifikát ze strany arabských zemí. To znamená, že naše technologie prostě je certifikována i v podmínkách, v těch těžkých podmínkách, kde je velmi náročný provoz, kde je písek, jemný písek, tak jemný písek, že já, když jsem tam chodil, tak jsem se tam musel vyklepávat nejenom z bot, ale i z ponožek, já jsem si musel sundat i ponožky, že jsem si vyklepal boty a zase jsem si obul a zjistil jsem, že tam prostě ještě jsou velmi mnoho písku tam je, tak jsem musel znova zout a vyklepat ty ponožky. Takže tak jemňonký písek jsem ještě prostě nikdy neviděl. To samozřejmě pan Vinický umí prostě technologicky zpracovat nebo udělat tu technologii takovou, aby to odolávalo. No potom tam je samozřejmě vlhko od moře a sůl, takže ty podmínky, které podporují korozi a tak dále, to všechno jsme my splnili a certifikát máme, takže nám to jezdí a jsme připraveni na trh v arabských zemích, nebo respektive v subtropickém pásmu, kdekoliv. Dneska už si troufnu říct, už teď, prostě kdekoliv na světě, že ty nejtěžší podmínky, v těch nejtěžších podmínkách nám to už jezdí a máme certifikaci. Takže to je velmi významná událost pro celý svět, pro naši společnost, samozřejmě naši skupinu společnosti a pro nás, pro všechny. No a tady jsem slíbil, podmínky pro nominaci jsou prodlužené do 15. září. Tady velmi rychle přejedu, že máme tři úrovně, bronzovou úroveň, tu v podstatě splní téměř každý.
Pak máme stříbrnou úroveň. Tady je potřeba mít v první nebo do prvního dneska do 15. září 15 000 dolarů nainvestováno a z toho osobní investice nejméně 500 dolarů a potom tam mít dva lidi v první linii, které tam budeme verifikovat. Já jsem plnej ty informace o certifikaci, tohle je verifikace, které budeme verifikovat právě do 15. listopadu od 1. září 2020 do 15. září 2021. No a zlatá úroveň, tam potřebujeme investici v první linii mít ve výši 20 000 dolarů a svoji vlastní investici ve výši 1000 dolarů a víc a čtyři nové lidi. No a tohle to přeskočím, protože máte to ve svých kabinetech a už jsem to prezentoval několikrát, takže dneska to není ten hlavní motiv. Jo, tady jsem se to trošku přehodil, tady vidíte tu naše certifikaci. Se mi to tam rozeskočilo, ty informace, ale už jsem o tom mluvil, takže pojďme to přeskočit. Tady bych chtěl připomenout, a já jsem i posílal do skupin, mimochodem, kdo jste tady, nebo budete tady se dívat na záznam a nejste v některé skupině WhatsAppové nebo Messengerové, jste jenom na mailech, a pokud byste chtěli být v těchto skupinách, já tam dávám, nebo my tam dáváme informace velmi často. Velmi často, zůstanu u tohohle výrazu. Takže jsou tam hlavně všechny novinky. Připomínáme tam i starší věci, jako je to, že jsme vstoupili jako expert a člen do programu OSN, do programu udržitelného rozvoje, do programu SDG, což je velmi významná událost. Víte, že se to stalo, nebo že jsme se do toho programu dostali už předloni a protože ten COVID, to je takový jako vákuum, já ten COVID vůbec nepočítám, jakože se něco dělá, že prostě přeskakuju, takže někdy řeknu před rokem, někdy řeknu před dvěma, se omlouvám. Ale nicméně, my jsme se stali součástí toho programu, tady vidíte ze sbírky materiálu OSN, to jsou všechno výhody naší dopravy. A tady bych chtěl k tomu říct jednu zásadní věc, jsem z toho vytáhl, z té celé sbírky materiálu. Tady tu poslední podtrženou větu, ale i ten odstavec předtím je velmi významný. Ale budu citovat jenom tu poslední větu. Perspektivy, které nabízí strunná technologie, daleko přesahují hranice SDG, hranice programu udržitelného rozvoje a souvisejících projektů, včetně dobře známého Kyotského protokolu. Takže rozumíte, ty programy byly ušité na míru stávající dostupné technologie. Ale naše technologie daleko přesahuje hranice těchto programů. Takže může velmi významně, ale velmi významně urychlí všechny ty programy, které jsou třeba do roku 2050 postavené. A víte, že tolik času nemáme. Takže znova opakuji, je to velmi, velmi významná událost, to, že nás OSN bere vážně, nebo naopak nejenom bere vážně, ale že nás zařadilo do svého programu, to je z toho pohledu, že nemáme konkurenci, že nemáme analog, že planeta nemá analog. Prostě v tom programu nenajdete jinou technologii, která by byla schopná, co týče dopravy, prostě dostat těmto programům, tak jak jsem o tom mluvil, o projektu. Takže už i z tohohle pohledu, jo, když si prostě prolistujete celou tu sbírku materiálu, tak tam prostě nenajdete jinou technologii, tak i z tohohle pohledu je to úžasné. Ale víte to i z našich zpráv, že prostě
nebo ze slov pana Anatolia Junického. I já se přiznám, že já to soukromě neustále sleduju, prostě konkurence není prostě konkurence, nemáme konkurenci a konkurence není. A jak pan Junický říká, kdyby teďka se někde narodilo a narodila, tak my máme minimálně 3 až 5 let náskok a ten se bude vždycky už jenom zvětšovat, protože my jsme rozjetá firma a ti, kteří začínají, tak prostě ty začátky jsou velmi těžké. Víte, že firma Siemens, když vyvíjela magneticko-levitující systém, taky to trvalo 55 roku. No. Takže to je všechno, co se týče základní prezentace a máme 40, výborně, čas nám krásně vychází a já bych tady chtěl, tak jak jsem slíbil, jak jsem avizoval, uděláme si takový seriálek, já neslibuju, že to bude každý týden nebo každých 14 dní vždycky při této prezentaci, ale budu se snažit. A první díl seriálku je, jak registrovat nového partnera v osobním kabinetu nebo v osobním profilu. Takže je to takový návod. Můžete si to, jak říkám, budete to mít, bude to na YouTube, bude to v archivu, můžete si to pouštět, můžete to pouštět novým investorům, můžete to pouštět uplinům, nebo prostě ty, co to neznajte, co to potřebuje vědět, můžete s tím pracovat jakkoliv. Takže máte tady základní prezentaci a máte tady, jak registrovat, nebo základní návod, jak registrovat nového partnera v osobním kabinetu. Hned se do toho pustíme. To další pokračování vlastně to bude na konci. To uvidíte, prostě pak budeme pokračovat verifikaci a tak dále, a tak dále. Budeme si říkat, jak se investuje v těch dalších dílech a tak dále. Takže otevřeme kabinet, svůj kabinet, pokud někoho pozveme do našeho programu, tak otevřeme svůj kabinet, dáme si tam český jazyk, klikneme na, rozbalíme tu složku partnerům a otevřeme si partnerské nástroje. Možná, že to sledujete, nebo si to můžete fotit, ale jak říkám, bude to na YouTube, bude to v archivu, takže kdykoliv to můžete používat. Další krok je, že si kliknete na odkazy na webové stránky, ty otevřete, stránka registrace je tady vždycky zeleně zakroužkovaná a tady dole si skopírujete odkaz. Skopírovaný odkaz pošlete partnerovi, jakkoliv, zkoušel jsem to i WhatsAppem, zkoušel jsem to Messengerem, samozřejmě mailem, prostě jakkoliv to pošlete, on, ten partner náš, si na to klikne, otevře se mu takováhle tabulka. Já to beru velmi rychle, ale možná se omlouvám a příště už to neudělám, protože já to beru velmi rychle, protože to dělám velmi často a připadá mi to prostě, se omlouvám, připadá mi to triviální, ale chápu, že na nový investor, nebo když to děláte poprvé, tak to potřebujete možná pomalej, takže pojďme na to pomalej. Takže vyplníte, objeví se, když si kliknete na link, když to pošlete svému partnerovi a on třeba může sedět vedle vás a on si ve svém počítači třeba, anebo i na vašem počítači si otevře svůj mail, anebo svůj WhatsApp, nebo svůj Messenger si otevře, klikne na link, který jste mu poslali a otevře se mu takováhle tabulka, kde tady nahoře vidíte, že já tady mám Milan T., vaše zvoucí osoba, tam uvidíte sebe. Mimochodem, můžeme si i příště ukázat, jak to udělat, aby tam nebylo vaše jméno a bude tam jenom číslo. Pokud nechcete, aby váš partner věděl, že třeba vy z toho něco máte nebo že bude pod váma, tak si tam dejte jenom číslo. Jo? A nebude tam jméno. No a tady už on si vyplní, nebo vy to vyplníte za ně, já nevím, křestní jméno. Pod to vyplní telefon, to znamená, že si tady rozbalí tu šipečku, najde si Českou republiku, doplní telefon, pak doplní svoji e-mailovou adresu, to je velmi důležité, aby si vybral e-mail, který bude chtít používat ve Skyway. Získat bezplatnou konkurenci na to klikat nemusí, ale klikne na to nejsem robot a jedeme dál. Potom vyplní ještě na té samé stránce
zaklikne občanství, pokud je v Evropské unii, tak v Evropské unii. A znova nejsem robot a dá pokračovat. Takže potom se mu rozbalí další tabulka, kde už je jeho jméno, jeho telefon a tam si, nebo takhle, tam už se mu otevře, no prostě další tabulka, řekl jsem to správně, vytvoří si heslo, to je potřeba, jestli samozřejmě rozmyslel, aby si to zapsal, aby prostě to heslo bylo v pořádku, heslo zopakuje, je tam na to vždycky návod, jo, kolik je tam potřeba velký písmeno, je tam potřeba číslo nebo a znak, to tam všechno, a je tam potřeba minimálně 8 znaků, to tam všechno uvidí, to je všechno návodový, protože, jak jsem říkal, první krok je dát si to do češtiny. Všechno tam přečtete. No a pak děkuji vám za registraci a vstupte. On vstoupí už do svého vlastního kabinetu, tady upozorňuji, pokud to budete dělat na svým počítači pro něj, tak si vypněte svůj kabinet. Odhlašte se ze svého kabinetu v tomhle okamžiku, nebo radši předtím. Musíte se odhlásit, aby on, pokud to dělá znovu, pokud na vašem počítači, na stejném počítači, z kterého jste ho pozval, tak musí být váš kabinet odpojen. On si dá vstupte a v tuhle chvíli se mu otevře jeho kabinet. Takže jinak by se jemu otevřel váš kabinet a nemělo by to prostě význam. Takže vstupte. No a tady už si vyplní státní příslušnost, vybere si zemi pobytu a vybere si město pobytu. Dá uložit. To je další krok. A v podstatě to je všechno, celé, komplet, hotovo. A to další, co si budeme říkat třeba příště, to je verifikace. Takže myslím si, že to není složité. Já koukám na čas. Já si myslím, že to jakoby neprojel moc rychle. Můžete si u těch, pak třeba na tom, když budete používat záznam, tak si to můžete zastavovat. Můžete si to prostě na to koukat. Můžete si to zkoušet ve svých kabinetech a tak dále. Takže je to pár kroků. Já se tady podívám, kolik to je slajdů. Já jsem to dneska tvořil, takže 13 slajdů, 13 obrázků. Pokud bychom to vzali ještě jedno velmi rychle, koukám, že čas máme dobrý, takže dáme to do českého jazyka, pak klikneme na partnerům, rozbalí se nám ty partnerské nástroje, na které klikneme. Pak odkazy na webové stránky, sjedete níž a skopírujete odkaz. To je to hlavní. Potom odkaz pošlete partnerovi skopírovaný odkaz, on si na něj klikne, objeví se mu tato tabulka, kterou vyplní, tak jak jsem říkal před chvilkou, vyplňuje dál, pak dá pokračovat, pak si vytvoří heslo, zadá heslo, zopakuje heslo a potvrdí registraci a vstupuje. Tady už vyplňuje, už ve svém kabinetu doplňuje svoje osobní údaje, kde dá státní příslušnost, vybere zemi a město pobytu uloží a je hotovo. Takže takhle. Tím bych chtěl dnešní webinář ukončit. Já jsem slíbil, že budou ty webináře kratší, no dneska ale aspoň o trošku to je kratší. Takže ty základní, ty hlavní informace máte. Já se moc rád s vámi rozloučím, nebo takhle moc rád se s vámi uvidím příště. Moc se těším na další setkání, moc se těším samozřejmě v Emirátech, na našem pavilonu na Expo. Tady dám něco hezčího k tomu rozloučení, třeba to tady třeba. Ale ten, nechme tam ten program OSN. Takže přeju hezkou dobrou noc a těším se na vás na příště. Mějte se moc hezky. Naschledanou.